Fajn, vyrážíme. Odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo.
se vlevo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo.
připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Tak jsme tady, živí a zdraví.